Jaký dopad má na děti sexuální obsah v online prostředí? Tvrdá pornografie, sexuální predátoři, sdílení intimních fotografií. Pro média oblíbené pojmy na téma děti na internetu. Co ale výzkumy říkají na to, jak se děti a mladiství setkávají v online prostředí se sexuálním obsahem? To nám dnes řekne paní magistra Michaela Lebedíková z Masarykovy univerzity v Brně. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak se děti a mladiství setkávají v dnešní době se sexuálním obsahem? Podle posledního výzkumu EU Kids Online, který máme, tak víme, že většina dětí a mladiství se setkává právě prostřednictvím počítače, tabletu nebo mobilního telefonu. Nějaká menší část potom říká, že něco takového viděli například v televizi, na DVDčku, úplně malá část potom v magazínech, ale většina toho sexuálního obsahu je dneska v online prostoru. Máme nějaká data o tom, jak to probíhá právě v tom online prostředí? Co se týče České republiky, tak zhruba 43% dětí a mladistvých, tedy ve věku od 13 do 17 let věku, říkalo, že vidělo sexuální obsah v posledním roce, ať už online nebo offline. Ve srovnání s čísly celé Evropy patříme vlastně k té špičce. Myslím, že jsme druzí nebo třetí. Evropský průměr je tedy 33%. Když víme, že české děti se s tím setkávají poměrně nebo nadprůměrně v Evropě, dá se tomu nějak bránit? Případně je vůbec žádoucí tomu bránit? Co se týče dopadů sexuálních obsahů na děti a mladistvé, tak si musíme uvědomit, že ten bývá různý. Zatímco pro některé mladistvé je to pozitivní zážitek, něco se dozví a jsou spokojení. Někteří ve výzkumech říkají, že vlastně si o tom nic moc nemysleli, necítili, že by to pro ně bylo nějak jako pozitivní nebo negativní. A pro jiné děti to může mít negativní dopady v tom, že se cítí například rozrušené nebo znechucené. Bohužel momentálně z výzkumu ale nevíme, co přesně vede k tomu, že se děti cítí určitým způsobem. Jsou určité náznaky toho, že by v tom mohlo mít prsty to, zda ta expozice takovému obsahu byla chtěná nebo nechtěná, to znamená, jestli byly vystaveny tak, že takový obsah vyhledávali, anebo se jim to stalo tak, že to nečekali, například omylem na něco narazili, někdo jim něco poslal a podobně. Z výzkumu taky víme, že na negativní dopady více doplácejí dívky, to znamená, že častěji se cítí rozhořčené oproti chlapcům. Bohužel zatím nevíme, proč tomu tak je. Někteří výzkumníci říkají, že tomu může být například proto, jak jsou ženy zobrazovány ve většině sexuálních obsahů. Co se týče zabránění tomu obsahu, tak vlastně se ukazuje, že rodiče by samozřejmě měli vědět o tom, co děti a mladiství dělají. Do nějakého věku určitě dává smysl takový obsah blokovat. Ukazuje se z výzkumu, že rodiče, kteří svým mladistvím brání v tom, aby se dostali k takovému obsahu, tak sice tyhle děti se k němu opravdu jako méně dostávají ve srovnání s ostatními, nicméně když už něco takového stane, tak často reagují negativněji, protože nejsou připraveny na to, co je to za obsah, můžou být šokované, znechucené a podobně. Dává tedy smysl s mladistvím vést o takovém obsahu konverzaci, aby věděli, za jakých podmínek vzniká, jak se k němu mohou dostat ve smyslu, co to znamená, jak to vypadá, proč to vzniká a k čemu to je. A takové děti potom z výzkumu víme, že se obecně dokáží z riziky a z jejich následky vyrovnávat lépe než ty ostatní. Vy jste teďka zmínila ten nežádoucí, nečekaný obsah, kdy to dítě je tomu vystaveno nechtěně. Jak potom s ním o tom máme mluvit jako rodiče? V prvé řadě bychom neměli dávat dítěti najevo, že ono je ten viník toho, že se mu to stalo. Vždycky musíme podpořit to, že ono za to nemůže, že se to stalo. A dát mu tu důvěru a podporu. Nechat ho mluvit o těch pocitech, co cítilo, jak se mu to stalo. Případně taky je dobré zjistit, zda mu to někdo třeba posílal, promluvit si s dítěti o tom, jak tráví čas na internetu, případně naučit ho blokovat si uživatele, mít celkově povědomí, odkud takový obsah přichází, protože je běžné, že mladiství si takový obsah sdílejí vlastně ve svých vrstevnických skupinách, tak to prostě je. Na druhou stranu určitě není žádoucí, když dítěti nějaké takové zprávy může posílat dospělý neznámý člověk.
Na druhou stranu z výzkumu taky víme, že toto riziko je opravdu malé. Není to tak, že by internet byl plný takových lidí, kteří neustále něco posílají mladistvím. Ale je dobré mladistvé o tom poučit a mluvit s nimi o tom, co dělají na internetu. Ale ne způsobem výslechu, ale tak, aby věděli, že u rodiče mají nějakou důvěru. Určitě záleží na věku dítěte, jiný to je ve 13 letech, jiný třeba v 17. Co mám dělat jako rodič, když vím, že moje dítě takové věci sledovalo nebo sleduje na internetu? Určitě překročit takový ten prvotní diskomfort a toho dítěte se na to zeptat. Je lepší na to nejít tím obvinujícím způsobem, protože pak je větší pravděpodobnost, že ten mladiství se naučí to lépe skrývat. Protože samozřejmě mladiství jsou vynalézaví, chytří, ovládají ty technologie mnohdy lépe než rodiče. Takže je lepší se na to zeptat a potom mít tu konverzaci o tom, co to vlastně je za obsah. Myslím, že dobrou strategií je například pořídit dětem a mladistvím i různé knihy o dospívání. Vím, že jako super práci v tom odvádí české neziskovky. Naposled, pokud vím, tak jako jednu z takových knih, které už jsou v uvozovkách osvícenější a nepodléhají nějakým genderovým stereotypům, tak je právě od neziskovky Consent. Takže doporučuji třeba i takhle se prostě pro rodiče vzdělat, najít si, jak tu konverzaci vést, co jim říkat a pak to třeba iniciovat i tou knihou. Co mohu jako rodič dítěti předat, aby nebylo válcované takovým tím mainstreamem vyobrazování té sexuality, tak jak to je všude dostupné na internetu, tak jestli existuje nějaký jako etický rozměr té sexuality, co jim můžu poradit, doporučit? To je složitá otázka, protože samozřejmě nechceme, aby se mladiství dostávali vyloženě k pornografii a dávat jim na to návod. Na druhou stranu je důležité jim vysvětlit, že ten mainstreamový obsah je určen pro dospělé, kteří už mají sexuální zkušenost a často vyhledávají taková videa ve smyslu toho, že je to nějak zeditovaná fantazie a že často ty videa mají reprezentovat fantazii a ne to, co se děje doopravdy. Například z výzkumu, který jsem dělala s mladými ženami, které viděly pornografii před tím, než prožili svůj první pohlavní styk, tak často právě říkali, že z té pornografie nabyli nějakého dojmu, že ty věci mají nějak vypadat. To znamená, že třeba budou hlasitě vzdychat, že jejich partner vydrží s nimi mít sex strašně dlouho, že budou mít desítky orgazmů. A vlastně, když došlo na ten samotný akt, tak se přistihli, že vlastně nevzdychají, že to jako nevypadá tak, jak na tom videu a podobně. A vlastně byli z toho zaražené a nevěděli, jestli to teda dělají špatně, že to tak je a podobně. Takže je důležité vysvětlovat mladistvím, že to, co vidíme na tom filmu, je prostě zeditované a každý se u toho sexu nějak projevuje. Myslím, že dobrý právě start jsou jako různé knihy, kde je popsán sex a takhle. A s tím i souvisí to, že vlastně chceme, aby mladiství měli dostatek informací o sexu a nemuseli se obracet na ten sexuální obsah online, aby se naučili nebo aby zjistili, o čem ten sex vlastně je. Takže tím, že budeme mít celistvou konverzaci a nejenom o sexuálních obsazích, tak vlastně můžeme iniciovat to, že ti mladiství se začnou zajímat více o ty informace, které jsou založené na faktech a nebudou muset čerpat informace z toho, co víme o mainstreamové pornografii. Mm-hmm. Co české školy? Jak k této problematice přistupuje vlastně vzdělávání v rámci základní nebo střední školy? Vlastně sexuální výchova v českých osnovách není nějak standardizovaná. To znamená, jsou tady nějaké rámcové plány, které si každá škola plní vlastním způsobem. A zatímco někdo sexuální výchovu zahrnuje i v rámci občanské výchovy, a nějakých třídnických hodin a podobně. Někdo ji stále zahrnuje například jenom v biologii. Často se taky ještě stále stává, že část sexuální výchovy je určená pouze dívkám a další část pouze chlapcům, což dále podporuje různé mýty a vzájemnou neznalost o tom, jak funguje lidské tělo. A například z výzkumu České středoškolské unie, kterou dělali o sexuální výchově a s učiteli sexuální výchovy, tak zjistili, že 50% učitelů, kteří učí sexuální výchovu, vlastně vůbec nemluví o pornografii nebo sexualizovaných médiích. Což si myslím, že je docela alarmující číslo vzhledem k všudy přítomnosti pornografie a vzhledem k tomu, že Česko patří vlastně k té špičce evropského žebříčku v přístupu k pornografii mladistvím. Sexualita na internetu se projevuje i takzvaným sextingem. Co to vlastně je? Když mluvíme o sextingu, tak většinou myslíme sdílení intimního a sexuálního obsahu mezi více lidma. Říkám záměrně sdílení a ne výměnu, protože sexting může být
i v takové podobě, že někdo někomu jenom pošle něco a je to bez odezvy, nebo naopak někdo může jenom dostávat sexuální zprávy a nemusí na ně odpovídat. Takovou poučkou vlastně i rozlišujeme to, zda je ten sexting chtěný nebo nechtěný. Ještě dodám, že sexting zahrnuje jak posílání intimních zpráv, tak třeba i fotografie, videosprávy nebo hlasové zprávy. Typicky dřív se jako sexting označovala pouze ta výměna fotek, dneska ale víme, že může jít o různé intimní informace a je tam právě to velké riziko, že mladiství často potom tyto, nebo ne často, jedná se zhruba o 10-15% mladistvých, kterým se něco takového děje, takže jejich fotografie nebo intimní zprávy jsou přeposlány osobám, které by se to neměly dozvědět, což pak může mít velmi negativní dopady. Bohužel to je to, co často o sextingu slyšíme a většinou ta konverzace už jakoby není o tom, jaké to může mít pozitivní dopady a že je vlastně pro dospívající celkem normální objevovat svoji sexualitu nebo právě jako iniciovat sextingem například sex ve vztazích. To znamená, když se právě taková výměna intimních informací děje například v rámci vztahu anebo celkově i mimo vztah, ale konsenzuálně mezi lidmi, kteří se znají, ale ani se nemusí znát, ale jsou tam takové ty hranice té slušnosti, důvěry a podobně, tak to naopak může být velmi pozitivní pro rozvoj jejich sexuality, pro nabití nějakého sebevědomí a taky ujištění se o jako kráse svého vlastního těla. Častým mýtem taky je právě s tím nekonsenzuálním sextingem, že mladistvím chodí zprávy od neznámých lidí na internetu, respektive takovým lidem, které označujeme jako predátoři. Nicméně z výzkumu víme, že to jsou jednotky procent a častěji takové zprávy chodí mladistvím právě od lidí, které znají, typicky od jejich vrstevníků. Například z Velké Británie víme o tom, že jsou vyloženě subkultury na středních školách, kdy si jakoby chlapci vyměňují fotky dívek a vlastně ten, kdo jich nazbírá více, tak má potom ve skupině větší status. A ty dívky na to vlastně doplácejí obojím způsobem, protože pokud na tom neparticipují, tak jsou vyloučené, ale pokud na tom participují, tak jsou taky vyloučené, protože jsou označovány nějakým způsobem za prodejné a podobně, i když samozřejmě tak to vůbec není. Jakože to, že někdo dělá sexting, z něho nedělá nějakého devianta a podobně. Takže je důležité pro rodiče, aby opět vedli tu konverzaci s dětmi jakoby neobvinujícím způsobem a snažili se pochopit, že zatímco vlastně generace našich rodičů a současných rodičů tu sexualitu objevovala jinak, třeba se stýkali více venku a taky dělali věci, které by nejspíš jejich rodiče odsuzovali, tak ta dnešní generace sexualitu objevuje online a prostě se to tomu přizpůsobuje. To neznamená, že to z nich dělá nějaké devianty. Už jste to tady tak jako naznačila, v čem může být teda pro děti ten sexting nebezpečný? Sexting může být nebezpečný zejména, když se ty fotky začnou šířit. Bohužel dneska úplně nejsou možnosti, jak tomu zabránit. Ať už jsou to aplikace, které umožňují například zobrazení fotky jenom jednou, pořád je možné, že si ten druhý člověk udělá například screenshot. To znamená, že když se s dětmi budeme bavit o jejich sexualitě a sextingu, tak je fajn si uvědomit, že nejspíš se stane, že to budou dělat a proto bychom jim měli třeba říct, že ať si dávají pozor, s kým takové fotky sdílí, ať nevěří každému a taky, aby přemýšleli nad tím, když už je musí sdílet, jak je sdílí. To znamená, jde vyfotit fotku tak, aby tam nebyl můj obličej. Dneska už jsou velmi snadno a zdarma dostupné aplikace, kdy jde třeba vyretušovat znamínka nebo všechny tady tyhle poznávací věci prostě smazat. A když už jako člověk musí participovat na sextingu, a to se týká, myslím si, hlavně mladých jako dospělých než vyloženě adolescentů, tak myslet i na své vlastní bezpečí, protože bohužel to riziko tam je. A potom vlastně takové ty drastické případy, které se často pojí vlastně i s šikanou, kyberšikanou, případně vážnými duševními problémy, tak většinou se týkají právě těchto případů, kdy se začnou fotografie nebo videa šířit bez vědomí dané oběti. A vlastně to, k čemu pak dochází, je jako naprosté vyloučení z kolektivu i ve škole a často vlastně i nepochopení. Protože vidíme i v České republice, že typicky první reakcí je, že ta oběť to neměla dělat a nikdo vlastně neřekne, ale ten člověk to neměl sdílet, ten druhý. Takže vlastně je důležité, aby od těch rodičů přišla právě tato podpora a vědomí toho dítěte, že vlastně, nebo mladistvého, že jako toto není jeho vina, že se to stalo.
Jak ještě můžeme dítěti pomoci, aby si uvědomovalo ty rizika toho sextingu? A případně co dělat, když už se něco stalo, když už nějaké fotografie sdílelo a už je nějaký problém, který vlastně my potřebujeme řešit, jak se na to třeba jako rodiče připravit, jak pracovat s tím dítětem? To je vlastně strašně složitá otázka. Jedna věc je teda to vzdělávání, což už jsem naznačila, jaké způsoby využít, případně nějakých knih, materiálu online od neziskovek. Druhá věc je potom, na co se připravit, a to je velmi těžké. Záleží taky i na tom, jak se k tomu vlastně postaví škola, jak se k tomu případně postaví policie. Bohužel víme i o tom, jakože anekdoticky, na to není samozřejmě žádný výzkum, ale stává se, že se setkáme s nepochopením i ze strany policie. Vlastně je tam taková ta viktimizace, že ta oběť si za to může sama. Myslím si, že dobré je vyhledat podporu odborníků, například dětského psychologa, a vlastně dávat tomu dítěti podporu, protože je dost pravděpodobné, že se bohužel setká se šikanou a vyloučením a může to být pro něho extrémně náročné. Takže pokud i doma bude čelit tomu odsouzení, určitě mu to moc nepřidá. Už jste tady zmínila vhodnou literaturu. Jaké jsou ještě další alternativy vlastně k tomu, aby děti zdravě rozvíjeli a poznávali svoji sexualitu? Skvěle vypracované materiály právě má již zmíněný Consent. Případně na Slovensku je neziskovka, která se jmenuje Intimita s tvrdými i, a ti mají velmi dobře vypracované materiály i pro mladistvé, které se týkají právě i vzájemného souhlasu, jak bychom ho měli ctít, i o tom, jak se vlastně vyvíjí tělo, jak funguje tělo dívek, chlapců, ale právě i například queer osob, trans osob a podobně. Takže dává jakoby moderní vzdělávání o stavu sexuality, které není zatížené předsudky. Pro rodiče vlastně je stejné weby, které jsem zmiňovala, a určitě dívat se i na knížky, které vycházejí teď, a samozřejmě mít oči otevřené, uši nastražené a nebát se tyto konverzace mít s dětmi. Protože jakkoliv trapně se u toho můžete cítit, vlastně je dost pravděpodobné, že pokud to uděláte respektujícím způsobem, tak vlastně nenapácháte víc škod než užitku. Paní magistra, vám moc krát děkuju za užitečné informace, jak pro rodiče, tak i pro děti, a děkuju za váš čas. Děkuju vám ještě jednou za pozvání. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou.